Všechny u další epizody ze série Subnautica Below Zero, no a jdeme na to. A dneska se pokusím vyrobit sídrák, takže no jo, jdeme na to. Budeme potřebovat 5 věcí. Na první 2 věci by nám měly stačit normální věci. A s tím, že nevím, co všechno už mám. Titanium ingot. Na to si budu potřebovat ještě 3 titány, ok. Takže 1, 2, 3, tak. Takže to bych měl. Ok. Pak budu potřebovat ještě elektrikářskou sadu, což je tohle. Já si budu potřebovat znova počítačový čip, ten což doufám, že mám někde zlato ještě. Což nevím úplně. Takže se zkusím podívat tady do těch skřínek, jestli tady náhodou někde není, otevřít. Ok, tady mám jenom olova, ok, nevadí. To se tak bude hodit. A tady, jo, tady taky nemám, ok. A pokud jen tak žádnou jinou skřínku už tady nemám, co? No kruci, ok. Takže musíme najít zlato. Dobře. Tady taky nemám, ok. No, mezi tím můžeme třeba udělat ty 2 skla. Takže tohleto. Tak. To bylo jedno a na to druhý potřebuji ještě další 2 křemeny, takže takhle. A ok. To bylo. Tohle tady můžu odložit. A budu teda potřebovat ten měděný drát, že jo? Jo, počítače, takže měděný drát napřed sebrat 3 stříbra a ok. Takže jdeme hledat. Tohle mohlo být třeba měč, tyjo, nádhera, ok. To třeba tohle. Titán, ok. Já spíš asi pojedu blíž k té stanici Delta. Protože je mi jasný, že tam je asi víc věcí a teď by mě ale zajímalo. Jo, já u sebe mám bohužel už jenom baterii, která má 10%. A sakryš. Pokud vím, tak tady by se mi v base ale měla nabíjet další baterie, takže proto se rychle skočím. Nádhera. Takže to rychle vyměním, tak. Sem dám zase tu vybitou, tak, ok, paráda. Ok. A tady už by se mělo pohybovat lepší materiály, jako třeba to zlato nebo stříbro. Si žádný... A to vypadá jako další fragment drátku, ok, dobře. Titán. Potřebuji alespoň 2 zlata, tyjo, to tady fakt nikde není, nebo jako, co? To z toho vypadá jenom stříbro, ale no tak. Další. Titán zase jenom, ale no tak. Ok, jsem znova tady. Stříbro, ty vole. Já chci zlato, ale... No každopádně se teď asi můžu vrátit domů, abych o toho náhodou nepřišel. A vyšlo to jen tak, ale jsme doma, super. Tak, no, ok, tak co mu tedy můžu vykraftit? Můžu vykraftit teda tohleto. Pak můžu vykraftit i tohleto, ale... Tomuhle se bohužel zatím nedostanu. Budu poslat ještě zlato. Koukám, že by to chtělo asi udělat další skřínku, takže pokud by to šlo, tak bych tady další udělal. Nemám křemen, ok, ne, nechci uvolňovat. Tak, 1 křemen, super, děkuji. Tak. Tak, dáme sem někam další česku, třeba sem. Tak. Ok. Tak sem odložíme všechno, co aktuálně nepotřebuji, což je všechno. No a já se jdu teda ještě jednou pokusit o to získat nějaký to zlato. A tady už by něco mohlo být snad. Titan, ok. Ok. Nějaká stará pejska. Okno, ok. Je to ještě něco? Jo, tady vidím, že ferment konstruktorů, bukr filtrovaná voda, ok. A co pak máme tady? Velká kyslíková lahev, tyjo, nádhera, ok. Ok, a zase jenom měď. Jo, ale to se hodí, tak já zajdu tady ještě rychle udělat tu vyšší lahev, pokud na to budu mít materiály. Teď, co všechno stojí vylepšená kyslíková lahev? Stříbrná ruda, ok, nádhera.
A párkrát křemen, který naštěstí mám, tudíž se můžu instantně vyrobit, super. Velká kyslíková hev právě moje. A nádhera. Takže teď máme 90% kyslíku ještě. To já tady ty stříbrady mám fakt hodně, ok. Tak vyházíme, co nepotřebuju. Tohle je čistím, takže konzumace, tak. A tohle taky OK, a zkusím teda ještě jednou jít najít tu zatracení zlato, jo, protože to už není možné. No ok. Co tvám by, když půjdu tyho sem? Tady. Nevím, jestli jsem to tady už jako náhodou nevybral. Titán zase jenom, ale no tak. Titán zase, alespoň už vím, co mám hledat. V tomhle by totiž mělo být to zlato konečně. Yes, nevěřím tomu to. Okay. Okruci. Tak to je blbý. A aspoň jsem našel další. Ne, to není zlato, ale no tak. Ne, další ne! Dohaj, ok. Takže jdeme opět zase domů. Každopádně aspoň jedno zlato už máme, takže v pohodě. Určitě nemám baterku a zbýváme 500 metrů, to mám strašnou radost teda. Tak. A teď teda můžeme konečně vykraftit to, co potřebuji. Tak. 2 tyhlety. Teď ten čip. A teď konečně tu vylepsenou sadu. Nádhera, teď ty 2 skla. Který nevím kam jsem dal, sakra. A jo, jsou tady, super. A jediné co zbývá tak je tohle, na což potřebuji 2 baterie, ok, takže 4x stužkovník. To nevím, jestli tady úplně mám, tady mám 1, ok. A tady možná bude ještě něco dalšího. Tady ne, a tady. Tady taky ne. Tady taky ne, tyjo, to mě No tak já si jdu teda pro druhou baterku a jdeme se potom ještě podívat. Welcome aboard, Captain. Tak. A vem si prosím ten nový lidor, děkuji. Tak. A jdu ho dát stužkovník, někdo by tady měl ještě být. A jsou přímo tady, super, akorát těch potřebuji trošku víc, ok. A tady další, super. A tady další, nádhera. A ještě jeden, nebo ne? To je titán a... ok, tady už není, ok. To by mi každopádně mělo stačit. A ok. Jo, ještě měč. Jasně. A spolknou gumu. Ok. Zepřu semena chaur, to tady taky mám, super. Tak. A teď konečně můžu dát tohle. A tím pádem máme všechno. Super. Ok. To je dobré. No takže já se dojím. Nechám tady to, co nepotřebuju. Tohoto si taky použiju a jdeme to vykraftit. Tak, mobilní loděnice je tamhle a doufám, že to půjde tady. No takže 3, 2, 1, let's go! OK. Krásná
krásný sítrak je právě teď na světě. OK. Tak jo, tohle to vypínám, no a můžeme se jít podívat na náš krásný útvar. A pokud vím, tak jo, zadu zatím nejde, ale zepředu jde. OK, paráda. No a já se s vámi teda s tímto asi už pro dnešek rozloučím. No takže jo, pokud se vám toto video líbilo, tak to určitě nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr a můžete napsat některý komentář. Každopádně se s vámi pro dnešek loučím a čau čau.